Takže já jsem Tomáš a jsem v Řecku u Alexander Beach Hotel a my vás teďka projdeme vnitřkem. Takže nacházíme se v baru. Jsou tady strašně příjemní lidi, máme tady Fantu v tamhle těch lednicích, máme tam kolu, Sprite, cokoliv. Je tady pití neomezeně, krásný výhled na moře, takže nacházíme se v jídelně. Před námi, nebo za kameramanem, jsou stoly, tady jsou snídaně, obědy i večeře, kávovary, takže nacházíme se u bazénu, který má brouzdaliště a hloubku 1,85 m. Jsou tady lehátka, kde můžeme odpočívat ve stínu nebo na sluníčku, nebo dokoliv kdo bude chtít se může opalovat. Takže nacházíme se u Egejského moře, je to tu pěkné. Vedro je tu strašné, vlny jsou, dalo by se říct, dobré, není to jako v Bulharsku, jak jsme byli minule. V dáli po mé levici je skákací hrad, na který ale na druhé pláži. Tam se bohužel nemůžeme dostat, je to škoda.